Zdar lidi, už je to tady. Je tu speciální díl. A proč je speciální? Speciální je dneska proto, protože konečně jsme našli jeden den, kdy máme oba dva celý den volný, což prostě se jen tak nestane. A co jsme teda vymysleli na tenhle společný celý volný den? Vymysleli jsme celodenní challenge. A jelikož je to speciální challenge, tak jsou i speciální pravidla. Pravidla jsme si teda dali dneska takový, že cíl bude 10 000 kalorií. Já si myslím, že 10 000 kalorií bychom měli celkem v pohodě dát za ten celý den. Martin je k tomu trošku skeptičtější, ale myslím, že to dáme. A aby to bylo zajímavější trochu, takže bude to tak, že kdo dosáhne 10 000 kalorií, má 5 bodů dneska. A 5 bodů navrch získá ještě ten, kdo z nás bude mít víc kalorií. Takže o to bude zajímavější. Tak, to je asi tak pravidlům stručně a nebudem to protahovat a jdem se podívat na první jídlo. Jdem se teda podívat, co jsme si vymysleli na dnešní první jídlo. Tak, co tu máme? Takže, máme tady Ristorante pizzu čokoládovou. Ještě jsme to ani jeden neměli, tak jsme to chtěli vyzkoušet. A k tomu si pomocí tady toho mixéru uděláme koktejl, do kterého dáme Kinder čokoládu, kokosovou fidorku, banány, skořici a mlíko. Tak, jdem se vrhnout na přípravu toho milkshakeu. Tak pojď na to. Tam dáme. Mám ti přednost, udělej si první ty svůj. Tak samozřejmě. A tam to méčko. Takže litr mlíka. No. Namrskáme to tam takhle. Takhle to tam namrskej všechno. Akorát. Vůbec se s tím. Namrskáme si. Bohužel teda jsme nenašli 4. No, možná bychom toho potřebovali i víc, půl litry, do kterých bychom to nalili, takže si to nalijeme do našich challengeových misek a budeme to pít jak dřeváci z toho, no. Ale to nevím, prostě nic lepšího nemáme. Nejsme v restauraci. Nepáje se s tím. Jak to, že nejsme v restauraci? Teda. Vy došlo až teď? Máme teda Kinder čokoládu, tam máme kokosovou fidorku, tomu dá jako zajímavou chuť si myslím. No, a trošku klasický kořice tam dáme. Tak určitě. Tak. Pušť na to. Pušť. No já bych trošku odlil, protože je to jen tak tak, aby nám to nějak nevylítlo. Trošku odlím a domixujem. Střih. Střih. Tak, teď to pořádně ohulíme. Zakrytuj to. A jde znova. By asi stačilo, si myslím. Jsme trošku odlej, protože se nám to tam vešlo jen tak, tak. Lepší to. Počkej, takhle a nalej si to tam. Nalej si to do misky. Jak pro psa. Jak pisánek. Wow, pěničku. To je materiál. Půjde si to tam moc. To jde. Tyhle ty čokoláře tam. Tak, a teď na to. Já bych to viděl teda, že tam... Tam litr. Ne, všechno toho mlíka a pak to tě jenom dopláknu, protože si to tam fakt jako skoro nevejde.
že stačí, aby se tam trošku promíchalo. Tak. Nalejem to tam, je to teda materiálu. Litra půl toho určitě je, si myslím, s těma ingrediencema a litrem mlíka. Tak, a teď jak jsem si tady chytře nechal ten zbytek toho mlíka, tak tím to vypláchnu. Ho, ho, ho. To je chytrý chlapec. Chytrý. Tak. Vypláchneme zbytek. A je to. Takže. Koktejl máme hotový. Koktejl máme připravený tady v té míse. No, jinak to nešlo, líp. A jdem si připravit čokoládovou pizzu. Tak. A teď se dáme do přípravy pizzy, což bude, si myslím, mnohem jednodušší. Takže, jak to tam máme, takže takhle v detailu vidíte. Návod přípravy, dáme to na 200 stupňů do trouby na nějakých 10-11 minut. Ukáž, kde to jsem předsvětlo. Vyzajeme právě detailu. Jsou to nějaký čokoládový kousky. Kousky, no. Uvidíme, jaké to bude. Tak trouba je nahřátá, jdem to fláknout do trouby. Jedno dáme to na ten rož, takhle to bude v pohodě, nám to nějak nevyteče, neproteče. A jedno dolů, no, to jsme tam měli současně 10 minut. Tak jenom to vyndal, vypadá to, že už by mohla být pizza hotová. Jo, pěkně už je to rozteklý. Myslím, že to je akorát. Dobře ty, to bylo schválně. Tak, krásná práce. Tak, máme pizzu připravený a jdem se teda to vyndal. Tak, a je to tady, máme to připravený, pizza je pěkně ohřátá, upečená, milkshake připravený, takže se na to vrhneme. Tak. Tak, ukáž detail. Ukážeme vám pizzu, jak vypadá. Už jste viděli asi, ale tak ještě jednou. Teď ukážeme čas, je 9.57 a je 29. března. Začínáme jíst. A ještě, co jsem vám chtěl říct, tak v počítání kalorií nám budou pomáhat kalorické tabulky. Výborná aplikace, když někdo chcete zaznamenávat potraviny, počítat kalorie, jaké jídelníčky. Takže dnešní jídlo má 2208 kalorií, první teda naše jídlo dnešní. Takže to bude jako základ pěkný. A myslím, že se na to můžeme vrhnout, co? Já se taky vyslím. Takže dobrou chuť a jdem na to. Chuť, než nám to vystydne. No, opět je to teda věc, kterou jsme ještě neměli, takže je to i takový test. Jaká teda bude tady ta novinka od Ristorante. Převážně tam cítím čokoládu. Je tam hodně čokolády. Na čokoládovém těstě ještě. Na čokoládovém těstě. Těsto je takový gumový. Ale není moc silný, což je dobře. Už to bylo hodně buchty, jak by to nebylo. Ne? Není to úplně nejhorší. No jako není, no. Docela dobrý. Myslím, že je třeba možný klidně si i nějak vyladit. Kdo bude chtít nakrájet si na to kolečka banánu, švehačku třeba. A rašídový máslo, kdyby někdo měl rád. Je to hodně čokoládový. Chutná. Jak se nám povedlo tohle. Tohle překvapení. Když jsem na to zvědavý. Tam teď ten banán. Ok.
rukama, ale že Fidorka je usazená na dně. A je to dobrý. Jo. Zvolili jsme dobrý ingredience. To je dobrý. Já moc tam necítím, škoda, že tam moc necítím tu Kinder čokoládu. Ale tam to mlíko s tím banánem a s kořicí. To jsme tam museli dát víc. A hodně to šejk, vyzkoušejte taky. Vydatná snídanička. Tak to víš, pořádná snídaně. Pro pořádné chlapy. Ty to jíček. Čokoládu všude. Takhle se to jí líp. Jsem hlava. To ještě tak dobře, že bys na to mohl natáčet videa. Ty. To je nápad, ty vole. Jak jsi to tak dobře? Jak zas tak? Jak vypadá? Tak kde se loudáš? No, vydatná pizza. Teď už to jenom zapít. Už to je jenom zapít. Tím litrem. A co nám tady zbyl? Jsi napřed, ty. Jako vždycky. Podle mě on poslední dobou tajně trénuje. Minule už mu to šlo nějak extra dobře. Nevím proč, no, ta Fidorka se nerozmixovala. Asi nekvalitní mixer. Když to je divný. To je ten mixer je můj. Takže, nevím či. Teďko jsi si sám řekl? Jo, moc studený mlíko asi, ubedím. Co on nerozeřál. No vidíš, to skoro je, tak po. Košele nechci, mami. To sníš, jsi to měl do večera. Tak co? Bezemní, ne? Já hodně napěnil. Já už by trávil, ale bych si zase něco dal. Obe, je to právě. Zvládnu z toho. Máme 10.17. První jídlo za náma. Prvních 2200 kalorií za náma. A my se vydáme vstříc dalším kaloriím. Kam to bude, na to si podívejte. Takže máme tady krátký vstup z auta, jsme na cestě. Kam to teprve uvidíte. Kam jede? Martina a máme tady i Kláru, kterou jsme posuvali do role řidičky a možná i kameramanky, takže uvidíme. No a jak se cítíš, Martine, po snídani? Krásně, ty vole, vůbec nejsem plnej, no. Viděl bych to. Martin říká, že těch 10 000 kalorií bude úplně v pohodě, protože to možná zkusí na 15 natáhnout. Co? No samozřejmě, samozřejmě. No. Možná to natáhnu až na 5. Až na 5, až na celých 5 000 kalorií. Ne, to určitě bude, vej. Nebál bych se toho. Takže frčíme. A za chvíli se vám přihlásíme z místa. Z jakého to vám neřekneme, to uvidíte. Stačí. Star.
Tak, dorazili jsme do hlavního města. Jsme na Zličíně. A půjdeme si dát něco dobrýho. Máš už hlad, Martine? Ne. Ne. Já teda hlad mám. Hroznej. Nějaký 2 hodiny po prvním jídle, tak uvidíme, co tam natlačíme. Tak jdeme na to. Takže, jsme na Zličíně, jak jste viděli. Volili jsme Burger King. Dali jsme si jedny velký hranolky teda. Máme oba. Pak tam je, co tam je? Chicken burger. Pak máme chicken burger, pak máme chili cheeseburger. Martin si dal kolu a já jsem si dal zmrzlinu z mekáče ještě, McFlurry s příchutí Mars. A ještě tady vodička. Vodu, no to nemá žádný kalorie, se nepočítá. Já jsem si dal ještě kečup, to je důležitý. Kečup, no tak dobře, má tam kečup. Takže máme 13.42, potřebovali jsme chvíli, aby nám vytrávilo, takže jdeme na další jídlo. Let's go. Salátka. Na první pohled je, že je to dost menší než to tam máme. Tak není tam prakticky nic. Jenom nějaká kuřecí placka a kus salátu. Takže. My teda moc do Burger Kingu nechodíme. Spíš mekáč někdy, no. Takže je to i pro nás. Já teda ne, ale. To není to špatný. Vypadá to asi takhle teda. Žádný šlágr, no. Trošku dressingu, maso, mletý maso a zelenina. Takový normální bobič burger, no. Kuřecí. Do aplikace teda moje jídlo má 1255 kalorii, což není teda moc. Ty to budeš mít s tou kolou trošku jiný asi. To se jmenuje teda chili cheeseburger. Je jasně vidět, tam ukážu, že jsou tam obří maso, fakt teda. Ukažím to, jak to maso tam dávají. Prostě obrovský, no. Nedá se to sníst. Taková pivarou platička. Je tady nějaká asi mazací sejda. A v tom je pár ostrých paprik. Takže jako klobouk dolů. Jediná druhá věc, co na tom je, jsou ty chili papričky. Klobouk dolů, někdo si dal jako gastronomický úkol, vymyslel něco speciálního. Myslím, že nejspeciálnější na tom je ten název. Počkej, myslím si, že to je nejlepší hranolky. Já dám speciální McDonaldu. Hranolky ze zmrzu, no. Ježišmarja. Ty hovado. A to nemůžu rozbalit. Já to zajímavý to, není to špatný. Tady to je ten formát, kterým jedem. XXL. To je přesně naše značka.
viď? Když myslí... Možná zatím XL, no, ale posuneme to vej. Pát, ty jedeš. Pátu? Ty vysypal na spíru. A jdeme na zmrzlinu. Ještě jenom kážu ten dotaz, co tam teda dali. Vidíme, jaká bude. Zmrzlina dan. Jsem tak nějak příjemně najezený, takže místo tam určitě ještě je. Už je hotovej. Martin je taky hotovej, oběd je za náma. Za chvíli budeme pokračovat. Tak zatím. Teď jsem to dobře. Pocity? Je mi krásně. Myslím si... Máme něco málo přes 3000 kalorií. Jo. Kdyby to bylo přes 5, bylo by to jezčí. Jsme ve třetí, ne? Myslím, že tak 3,5 máme, no, takže... Ale chtěl bych poděkovat celé své rodině a všechny, co mě podporovali. Všem fanouškům. Všem svým fanouškům. A odběratelům a všichni, co dáváte ty lajky. Lajkujte a dál komentujte, jako tam neskutečně kočet těch komentářů. A za to, že se k nám takhle dobře chováte, já tam ještě něco přidám. Tak děkujem. Tady jak vidíte teda, že jsme to všechno dostali. Všechno je to prázdný a... Neřekneme vám, kam půjdeme dál, protože to bude zase překvapení. Takže, odjíždíme ze Zličína. Tady na cestu jsme si koupili ještě každý Fruitissimo, aby jsme doplnili nějaký ty kalorie, moc jich dneska nemáme. Takže to si dáme po cestě. Jsme najezení, vzali jsme si sebou ještě takový malý překvapení, ale to uvidíte až za chvíli. Takže my valíme domů a za chvilku se uvidíme. Máme sebou stress killer. Takže jsme to... No tak to dořekni. Dali, dali, dá. Co jsme si to dali? Dali jsme si stresskiller, on mi to nedovolí. Stresskiller, no Martin byl ve stresu, tak si potřeboval dát zabijáka stresu. No. Přesně tak. Kde je plný jablek, co tam je, borůvky, jahody. Pomeranč. Jo, a pomeranče, no. To je taková zdravotina. Tak valíme. Dále. Tak, jsme doma zpátky z Prahy, z hlavního města. A přivezli jsme si tuhle dobrotu. Tuto! Co se tam v tom skrývá? Nějaký kapitán. Takže, takže to. Chvilka napětí. Jsou to tyhle epický donuty. Nejlepší. Ty moje jsou epický. No, tak ty moje jsou trochu méně epičtější, ale taky jsou. Ano. Jsou to ty nejlepší donuty, které podle nás teďko tady u nás můžete sehnat. Přesně tak. A to sice od mistra Donutera. Takže kdo by měl zájem vyzkoušet, určitě vyzkoušejte, protože jsou fakt výborný. Tak měkký. To těsto je úplně super. Takže se podívejte, jaký tady mám já. Pamatuješ si všechny ty příchutě? No, já tady mám kávovej, s kávou náplní a čokoládovýma hoblinkama, pak tady mám Boston Cream. Ten je čokoládová poleva a vanilková náplň. Pak tady nějaký kokosový s kokosovou polevou jenom bez náplně. A pak tady nějaká údajně novinka z perníkového těsta a nějaká malinová náplň. A ty moje taky si pamatuješ? Ty tvoje si pamatuju, no. Ty máš Kinder donut. Jako Kinder, to je jasný, to si půjdu pamatovat vždycky. Ten je jako úplně nejlepší, jako to musí každý vyzkoušet, to je top. Pak mám tady ten samej, tu novinku. Ten perníkovej s nějakou tou malinovou polevou. Tohle byla taky novinka. A to bylo co? No, taky myslím, že to je perníkový těsto, jo. Ale čokoládová poleva s citrónem. Přesně tak, ty máš paměť jak slon. Ty, to je.
A tady, poslední, tady ten je s jogurtem, ne? S jogurtou, jogurtová poleva a na tom jsou liofilizovaný jahody. Znamená mrazem sušený jahody. Taky dobrý, no. Takže čas 16.45. Naházel jsem to přibližně do těch našich kalorických tabulek. Si to vremknu, jo. Já to tam přesně, Martin si to tam ještě potom dopíše, takže tady ta svačina odpolední by měla mít 1600 kalorií. No to tam je vidět. Takže se o to pustíme, no, aby jsme se aspoň už přehoupili přes těch 5000. Ty si připravil vodičku. To je moje voda, ale když budeš chtít, tak se můžeš klidně napít. To jsem rád. Tak jdem na to. Jdem na to. Takže ty začneš Kinderson. Samozřejmě. To je... Já začnu tou novinkou. Top. Z toho perníkáče. Takže detail perníkovýho. Tak. Tady máme Kinder. Z kousky Kinder čokoláda. Zdar. Zdar. A jdem. Kdybych měl tu polevu k něčemu přirovnat, tak asi... Počkej, budu hádat. Milka čokoláda. No, těsně vedle. Studentská pečeť. No taky ne, ale já ti napovím. Orion. No, není nejchytřejší. No. Tak nevím, už asi se nechám podat. Chutná to, jako kdyby to bylo z Kinder čokolády. No, to i tak vypadá taky. No. Ale tady ten perníkový těsto je dobrý, ale je takový malinko suší, mi přijde. Jo. Ale ta poleva je hodně dobrá, no. A majonová. Tak těsto. A jo, ta kombinace je dobrá. A to těsto je dobrý vidět. Mm. Maši. Prostě fakt, tady včera číslo jedna, co se donutí týče, si myslím, tady ten donutr. Zkoušeli jsme i ostatní, ale tohle je prostě špica. Ostatní prostě nemají tak vymazený to těsto. Co se týče těch náplní a pole, tak jako na tom asi není žádná věda, ale jsem musím to těsto udělat, že to jako asi chce nějaký kůmš a tady to mají fakt vychytané. To má nebylo chud. Ty vrto. Připomíná trochu mé perník na plechu s citronovou polevou. Zase je to nová kombinace, ne? Já jsem ještě jako jiný neviděl. Takže já se teďko pustím do toho moka, se nějak jmenuje. Je to prostě s kávovou příchutí. Moka karamel. A teď vám normálně ukážu v detailu, protože ten je jako fakt vyvoněný. Mrkněte ty čokoládové oblinky, to je úplně super. A vevnitř kávová náplň. No je to výborný. Ta kávová chuť je tam znát. Všakhle detail toho vnitřku. Zaostří. Jo, to je ono. Může tak. Tak super, vej. Tady ten napoj vypadá tak výborně. Snad tak bude i chutnat.
Je to úplně zblízká. To lidi vidí, ne? Mm. Co? A to je samotná ta jahodka. A tam by si nevyhrál, víš, ty tady házíš po zemi všechno. Je tam toho tolik, že to z toho úplně padá. Kokos pán. Já mám to ze světla, takže kokosáček, to je bez nákoně asi. Do posledního, ty jdeš do toho perníkáče, jo. Tady to je můj oblíbený Boston cream, který už jsem párkrát měl. Ukážu detailu. Klasika s čokoládovou polevou. A plněný vanilkovou náplní. No, no, tak, tak. Tak pojď. No. To, proto. Dobrý je, že donutér tou náplní u těch donutů opravdu nešetří. Není tam fakt nemálo. Překlik. Pětkrát. Odpolední svačinku máme za sebou. Nebudu to brát do ruky, protože bych si upatlal. Prase. Telefon bych si upatlal, takže ale je to přibližně... Jsme teď za půlkou, no. 5000 kalorií máme v sobě. Takže dáme si zase malou pauzičku a brzy se uvidíme u dalšího chudu. Jsme si trošku odpočinuli po donutech, trošku jsme strávili a je čas zase nakoupit nějaký jídlo, protože blíží se večer, takže aby jsme ještě měli co ke konzumaci, takže jsme se vydali do Alberta a uděláme to teď tím stylem, že každý už si vybere podle toho, jak se cítí a podle toho, na co má chuť a podle toho, kolik chce ještě do sebe narvat kalorií, tak si každý vybereme podle sebe, nakoupíme a za chvíli vám ukážeme, co jsme vybrali. Souhlasíš? Ano. Tak zatím. Tak, jsme zpátky z Albertu a tohle jsme si nakoupili. Tak co to máš ty? Tak, já jsem samozřejmě taktizoval, protože chci vyhrát. Pane, taktik. Jsem si vzal ty největší prasárny s největšíma kaloriema. Takže už standardně moje oblíbený Kinder čokolády dvakrát. Hmm. Potom šupky, kde má jedno balení přes 500 kalorií. Známé bramburky Pringles. Co taky pěkně výživný. A abych to všechno něčím měl zapít. To může být víc kalorickýho. To všechno vypiješ, jo? Než Coca-Cola. No, snažím se snažit co nejvíc. Tak tohle jsem ti sem dal jednu nějaký kýbl pod tebe. No a co jsem teda vybral já? Já jsem si vzal moji oblíbenou zmrzlinu značky Ben & Jerry's. Příchuť je to nějaká Bob Marley One Love. Bohmáře. Prostě nějaká banánová zmrzlina s čímsi, nějaký kousky, to vám pak ukážu, tu si teď ale nedám. Mám tady taky Pringlesky, mám tady křupky, jenom jedny, ty budou stačit. Pak tady mám nějaký cookies od Milky.
pak studentskou pečeť, která má jedna skoro 1000 kalorií, takže taky prostě bomby, aby jsme tam nahrali co nejvíc kalorií, jednu milu, jednu snickersku a jednu bounty. Jestli na všechno dojde, nevím, ale dal jsem si, abych měl, když to chci popat. Tak, čas 19:48. No a my jdeme na další jídlo. Jsme na nějakých 5500 kalorií teď, takže desítka, nevím, jestli padne, ale uvidíme. Tak. Já se pustím teď asi do těch slaných věcí. Začnu pringlo samou. A tady mám jenom vodu, jako na zubíní. A tu kolu moc, jako na to. Ní musí. Jo, nejde do toho srdíčka prostě. A, kolu ne. Podívej se na tu barvu, na tu jako, pěru. Zas tak kalorická není a nabije ti zbytečně místo žaludku. No, jak budeš jíst to slaný, to poznáš, jak ty budeš mít žízeň. Takže Pringles, 165 gramů. Mně nevím, kolik je to kalorii, nějakých 800 přibližně. Jaký máš psí chuť? Dal jsem originál. Nevím, co to znamená originál. Což je bude originální, ne? Tak, já jsem si vzal paprikový. Správný moment. Tak, co budu snět? Díky sám. Hmm, to jsou mističky pěkně. Co bychom tak našim divákům ještě řekli? To byl náročný den. Já bych řekl to, že nic tady z toho, co dneska jíme, nejeste. Protože to není zdravý. Ale protože je to cheat day, no. Tak dáme výjimky, samozřejmě to běžně nejíme tohle, jo. Vakum já. A to prostě takový druh zábavy, jo. Tak to si řekl krásně. Tak. Opravdu. Možná to proložím něčím sladkým. Milama. A 100 gramů pice ještě se sem má nějakým 250. Jakože by si tak. Ne tak to, ale teď prostě milu, pak se dole. No to nezní vůbec špatně. Už to nemůžu ani vidět. Snad se mi vrátí chuť po pár lahodných tyčinkách Kinder čokolády s tím německým chlapcem, co už je tam leto. No, mě zajímalo, jak to chlapec teďko vypadá. Takhle. Už byl nějaký půlsletěj dědek.
Možná už mám působí i děti. Tak co, chutná pořád stejně. Chutná jako tenkrát. Jdem na milenku. Ty taky máš tady postelu. Ty milenky se sebou bereš. To je moje milenka. Tu jsem taky měl hrozně dlouho. To je příjemná změna. A co? Sníš to všechno? To netuším. Ještě tam mám zmrzeno. Myslím si, že ne, no ale... Já? Co taky? Myslím, že to nesmíš. Ty, že to nesmíš. A já? Proto abych taktizoval, abych ti navrh. Ale ti dáš tu zvrt. To si myslím, že teď tě zaplátne. Tu si dám až jako druhou večeři. No, půl spánek někdy ve dvě ráno. To vím. Abych nešel spát s plným bříškem. Ne, tak to by musel jít spát až tuhle noc vynechat. Abych nešel spát s plným bříškem a jít spát až zítra. Já to zřejmě. Pojďte dobře. Pane hojdu. Ne, nejsem hojdu, ale ne, nejedou mi ty plinky. Ale je. Už bych to nejradši nedojet, ale asi. Ale dojíš. Já myslím, že dojíš. Když říkám, to dojíš. Tady na bauty. To jsem taky už neměl letapání. Pěklo, chleba, štyrovníky. To je vůbec víc takovýchhle malých věcí radši. Prostě tady to, že to dělám to jako. Tak to to ne. Vážíš to, co bude. Ano. Tak. A tak. Jsem se dostal do šachu. Už nechci ani sladký, ani sladý. To je šach, jo? Jo, šachmat je až tady. To vrátím na ten. To bych píšel, že je pat. Ne, já říkám, že je to šach, tak je to šach. To je pat a mat, podle mě. Pringlesky jsou snědný. Originál bych nedoporučoval. No, byl bych, že pár schází. Já to asi nedám. Jsou takový tak agresivní. Agresivní. Ale ta čokoláda už je samo sladká. Ne. To pití zase zabírá moc místa. Aha, jsem ti to říkal. Co jsi mi říkal? Že ta kola ti akorát zaplní žaludek, nafoukne tě. Ta kola, ta voda s tím zaplní. A koliká jsem ji vypil? No tak 0,4 litru. A já jsem musel na to sám prostě pít. No, jsi musel, tak jsi musel. No tak aspoň jsou v soukromě. No a o to si mi nic asi snědl. Teď si nechám mnohem víc kalorií, než...
Já bych si topil i tu vodu. Ale ne, to jako nevadí, já na tobě. Tomu nerozumíš. No, to je pravda, no. Ukáže finální číslo, to tomu nerozumíš. Nevím, to bylo. Poslední kousek Bounty, aby zmizela ta chuť těch Pringlesek. Tak jak jsi na tom? No. Asi bych to viděl ende pro tady ten, tady tu první večeři. Co? Vypadáš divně. Takže děti. Takže pro tady tu první večeři to bylo... Takže pro tohle první večeři já jsem měl 1400 kalorií. Což nic moc, no, ale tak co se dá dělat. Ještě tam, ještě se to slehne a ještě se o něco pokusíme. Ty nevíš, ty si to spočítáš za chvíli. Já si to prirátám. Takže zatím čus a ještě se uvidíme. Tak. Tak frčíme dál. No. Hodina pokročila, nebo teda asi já jenom frčím, no Martin se asi rozhodl, že už asi nic nedá, máme 21.45, takže už si dáme takovou poslední. Já tady spíš budu jako doprovod. Jako mě docela slehlo, takže v pohodě. Já ačkoliv jsem do toho dal to srdíčko. No, tak už se prej necítí. Tak mi to nechce trávit už. Už mám toho. A já se jako cítím docela cajk, takže si dám Ben & Jerry's zmrzlina. Kolik má kalorii spočítám v průběhu, dám se do toho, ať nezdržím. Nedržuj. Už takhle otravuje celý den. Že mám vyndat dřív. To je povolené. Poctivě plná. Ty var, to je přeplněná. Jako nešetří, no, chlapi. Jo, to je. Od Bena a od Jerryho. Nevycházeli jim kelímky, jak to museli přepadit. To je malo málo kelímků, přidej tam trošku na tý váze. Víme, o čem mluvíme. Já to jenom 30 minut dávno. Takže, no, to snad 30 minut stačí. Máme skoro plnou kartu. Ale ne peněz. A plný břicho. Karta, kde mi její peníze, to je zase úplně práva. Já myslím kreditní. To je to, co máš, to máš nějaký kusy čokolády. To vypadá jak knoflíky. Knoflíky lásky. Jo, aha. To jsou jako i písácky nějaký. Je písácký. No, takový ten zlát, ne? Protože je tam Bob Marley, ne? Já dokážu blízkat. Dokážeš blízkat. To znamená Bob Marley One Love. Jo. A si to zaostří. Jsme si k tomu mohli pustit. I čokoládky ve tvaru. No, nevím, co to je teda, jak se to jmenuje ten znak, ale... A je to borčí do detailu. Znáš tu písničku? Máme. Ještě ty dáš ještě 1200. No nevím, že jo. No. Cítím se v pohodě. Ti dám nevím, ale vždycky si říkal ještě, že to dáš. No jako, si to dám. Tak dáš nebo nedáš? Tak dám. No proto. Thank you.
Ježíš, pane, my jsme tomu tělu dali za hory dneska. To jsme si odebrali tak půl roku života. Slibuju, že zítra nebudu celý den mít až večer. Keca. Pát, klidně to natočím. Jo, ty máš taky nový zás. Ne, jo. To střihnu. Pátě, nestřihnu. Bude zajímavé video, jak jsem celý den nejedl. To mám challenge. Máme tady challenge. Ale jsou z toho. Z toho. Tak. A nová challenge nebude mít nic. Zrychlíme to 100 000krát. Tak rychle ne. Tak rychle nebo vytočit prsty. Ne. Když to mi tam nějak vykrystalizovalo. Vykrystalizovalo. Takový balvan. Máš krystalický vír. Nevím, čeho to bude. Kakáma. Tak, zmrzlina hotová. Já tam jsi to vysypal. Ty jsi blázen. Dolu. A tu sušenku si k tomu... A jdeme se dát do čokolády. Já to nevím. Ještě tu Snickersku tam je. A tu, já věřím, že tu desítku dneska dá. No, to nedám, no. Dělej, ti říkám. Lůža vypadá, že nedám, no. Dělej. Ještě 2000 kalorii, to bych musel sníst. Čokoládu. A tohle má kolik? 156. Tak tohle má přibližně 750-800. Takže kdybych snědl čokoládu a tohle, tak by to stejně nestačilo 10 000, myslím. Ne. Čokoláda má 180 gramů. Ne? No, tak to asi ukončíme. No, tak bohužel se dneska se nevěděl. Takže celkový kalorie a všechny údaje vám dáme tady takhle na obrazovku, abyste to viděli. Přibližně teda, ještě jednou zopakujem. Já jsem se dostal na 8105 kalorií. A ty ostatní hodnoty teda asi doufám, že to zaostří, tak vidíte, jak si to již tak zastavte, podívejte se. Martin se dostal na... Já jsem se dostal na 7045. Bohužel. Nějakých 1000 míň. Což je ale taky slušný určitě, no. Tak 10 000 bohužel. Já jsem myslel, že je to reálný cíl, no. Podle mě bychom museli stát dřív. Kdybychom stali dřív, hodně brzo ráno a začali hodně brzo, už jsme to asi dali, no. Jenom, že jsme líný hovada. No. Tak jsme to Takže možná někdy příště, no. Vyzkoušeli jsme si to každopádně. Nechápu, jak někdo může dát třeba 10 000 za jedno jídlo. To je jako fakt... Nevím. Ale nevadí. Má vývod. Jestli tohle ještě někdy zopakujem, nevím, ale v nejbližší době určitě ne. Já bych to tak možná za rok. Až potrénujeme trošku a vylepšíme své žaludkové kapacity. A psychické kapacity. Takže tak, doufám, že jste se vydrželi dívat až do konce, protože tohle video bylo určitě trošku delší než ty běžný. Takže díky a loučíme se s váma asi, no. Brzy u dalšího videa. Zdár. Tak já kryžu, už to točí. Už to točí, ne? Zdar lidi! Tak je to tady! A co je? Prostě na hovno.
Lidi. Kdo je tady režisér? Je to na hovno. Hejtujte to. Já mu to říkám pořád. Všichni to zhejtujte. A piči. Řekněte ten obraz piči. Napište to do komentářů a my to když tak dáme dál. Ale dokud to tam nebudu číst, tak to tam napiš tak to nechám takhle blízko. Napiš to tam. Ne? Bude to prostě. Napiš to tam. Musíte vidět ty detaily. Jo. Ano. Víš co? Držu.